Čus, já jsem Švrýka a dneska je tady další pokračování na FNAFko Help Wanted 2 a dneska lidi konečně uděláme teda ten quest právě s tou Chikou a s tou její šílenou pizzou. Minule nevím, co to jako bylo, že jsem furt neustále čuměl na tu danou pizzu a nečuměl jsem na všechny ty další jiný ingredience, na to jsem se následně potom podíval až teprve v editu a říkal jsem si, že do hajzlu, proč jsem tam ty jiný ingredience nedával, jako pití, hranolky. Nic jsem tam prostě nedával. Takže nebojte se lidi, dneska to uděláme, dneska tu Chiku uděláme a jsem hrozně zvědavej, co se mi odemkne jako tahle ta třetí věcička, jo? Nevím, co to bude, ale jsem na to hodně zvědavej, takže doufám, že se na to těšíte. Právě tohoto bychom dneska dodělali, v tom případě bychom měli vlastně víceméně food preparation úplně kompletně hotovo, takže nevím, kam nás to vlastně zavede potom příště, těžko říct. Ale pokud se těšíte i na další pokračování, tak samozřejmě lidi můžete hodit like, samozřejmě jako vždycky. Můžete se samozřejmě mrknout i na můj merch, co máte dole popisku videjka, anebo se můžete mrknout na můj Instagram a hodit mi tam follow. No ale my už se jdeme do toho vrhnout, jdeme teda se vrhnout teda na tu pizzu, dáme si teda start, protože já už teda tutoriál jsem teda kompletně udělal, takže nepotřebuji zase tady teda koukat na tutoriál. A doufám, že nebudu mít už žádný problémy. Nejhorší tady u té minihry je to, jak ta Chika fakt reálně kolem vás leze a furt čumí ze všech stran na vás a že chce fakt tu pizzu, to je totálně na prd. Dobře, potřebujeme teda orange, jo, vezmeme si teda právě takhle, ježišmá, počkej, musíš to sebrat, dáme si oranžádu, skvělý, teďko potřebujeme pizzarito, prosím tě, pizzarito je... jo, to je normálně, jo, počkej, to jsou takové dvě varianty toho těsta, aha, takže to je pro mě celkem jako novinka, dobře, takže já teda to, mám teda sem podle mě hodit, rozplácat to, dáme tam phaser sauce, koukám, že teda ta Chika někde snad za mnou, nevím, někde tam byla, za mnou byla, ok, phaser sauce, vezmi si phaser sauce, dobře, a dáme na to ještě shredded cheese. Ježišmarja, ne, ty nic nedostaneš, prosím tě. Dobré, tohoto dej prosím tě sem, nazdar. A sejra, super. A teďko, to musím dát teda sem tady nahoru. Dej to tam. Jak to mám udělat? Halo, počkej. Tohle je trošku, jo počkej, nejdřív tu pizzu. A teď tu pizzu dám sem. A, jo nebo to dám, a, můžu si to udělat takový burrito v podstatě, na. A cink? Dobře. Chika si to dá. A je to v pohodě? Není to v pohodě. Neříkej mi, že jsem zas něco podělal. V čem je problém? Dávám tomu lidi ještě jednu možnost. Jestli to zase znova podělám, tak už bez legace prostě nevím, v čem je problém. Jdem se o to vrhnout. OK. Pizzarito a pizza. Dobře, takže jdem se o to vrhnout. Vezmu si prosím tě normální teda tohoto těsto. Rozplácáme to, krása, dáme tam samozřejmě, počkej, to, jo aha, já tam dal předtím totiž špatnou vomáčku, v tom bude ten problém, teď jsem tam dal teda tomato, prosím tě pusto, díky, dej tam prosím tě sejra, tak, sejra, a dáme tam ještě maso, skvělý, prosím tě, to tam dej, teď to udělej pizzu, a teďko z té pizzy udělej právě nějakou tu věc, Jak to mám, kámo, třeba jako bez legace udělat? Jo, mám to, skvělý. Takže to je první věcička, jo. Hop. A teďko chceš ještě teda pizzu klasickou, takže pojďme se do toho vrhnout. Tohle ta Chika už mě fakt jako vytáčí, jak tady furt neustále na mě čumí. Je to fakt totálně nepříjemný. Ona tam chce nacho cheese. Skvělý. Pak tam chce na to samozřejmě klasický. Ne, ne. Chce sejra. Tohle dej pryč, chce sejra. Vezmi si sejra. Dáme na to ještě teda not meat, to je teda tohleto. A ještě klasický maso, běž do hajzlu, Chiko. Maso tohleto, skvělý. To necháme teda upéct. Chiko, běž do háje. A pusto, tak a dej to tam. No a máme hotovo. Prosím, řekni mi, že už to je v pohodě a moje první objednávka bude v cajku. Dobrý, děkuju, skvělý, máme první objednávku hotovou, jdeme dál, jo, chce hranolky, takže, prosím tě, hranolky, skvělý, a pizza a tam na tom jenom bude tomato, prosím tě, měl bych si asi pospíšit, tak, a jenom tomato, to je tady, skvělý, Chiko, běž do háje,
Tak, a chceš jenom jakože pizzu? Nic víc? Nemám čas. Mám to. Prosím. Řekni mi, že to je v pohodě. Ať mám tu misi hotovou, jo! Lidi, dal jsem to! Bože můj, já už jsem si fakt reálně říkal, že už jako pokud to nedám ani teď, tak už bez legace nevím, co budu dělat. Do hajzlu, on to ještě vlastně pokračuje! Kurně, já jsem si myslel, že už je konec. Tak nic, tak jdeme na to. Počkej. Oranžádu. OK, oranžádu, pak tam chce ještě sour lime, jasně. A pak chce pizzaritos phaser sauce. Dobře. Tohleto, hop, rozmáchej to, jasně. Phaser sauce, to je tady tahleta vomáčka, pokud si mýlím. Jo. Dej tam. Skvělý. A pizza. Nějakej ten roller, skvělý. Tak a dvě pitíčka, skvělý, máme to. Tak a cink. Číka si to teďko sežere, skvělý. Já doufám, že jsi spokojená. Prosím. Dobrý. To vypadalo fakt děsivě. Tak, co tady máme dalšího? Dobře, hranolky, ty si vem. Pak chceš pizzu s phaser sausem, jasně. Takže hezky picošku. Phaser sauce je zase tady tahle ta blbůstka. A chceš to jenom jako pizzu, rozumím. Takže to tady hodím, krása. A teďko tam chceš salát. OK, to je poprvé, co vlastně já dělám salát. A na to teda chce dokonce tomato. Takže tomato. Pak tam chceš ještě sejra. Vem ho, bože můj, on to furt nebere občas. Not meat. To je toto. Tak. A ještě klasický maso. Takže takto. Dobře, pokládám, že to nemám nijak upravovat, protože jako co, jak bych chtěl upravovat salát, fakt jako nevím, takže podle mě máme všechno, prosím. Že jo? Dobrý. A ještě tady máme jednu objednávku, ještě tady máme jednoho týpka, takže co to tentokrát bude? OK, pizza, tak to rovnou začneme teda na tom dělat. Na pizzu chceš phaser sauce, takže zase si tam hodím takhle krásně phaser sauce, cvaknem to a jedna pizza. Skvělý, další pizza bude něco úplně totálně jinýho, takže zase to rozházej, tak dobrý. Phaser sauce zase, OK. Tak. Tak, skvělý. A potom tam chce maso. Dej to tam. Not meat, jasně. A ještě tam chce sejra hned rovnou na to. Já se třeba divím, že jako ten sejra většinou nechtějí právě až na konec. To je poprvé, co to nikdo chtěl až na konec. A ještě salátek si dáme, jo. Dobře, salát, na to chceš tomato. Vezmeš to prosím tě, občas to vezme, občas to nechce pustit, no je to prostě šílený. Číko, ještě si počkej. Takže, teďko not meat, ten mám tady. Skvělý, Číko, počkej chvilku, OK, vidím ti tam úplně totálně, jsi tam v rohu, ale teďko si to můžeš jít sežrat, tak. Prosím, že je to v pohodě. Jsi spoko? Jo, je spokojená. No a máme tady teda ještě poslední nějakou tuhletu noční honičku, jak se tomu vlastně říká, že jo? Takže jdem se do toho pustit, to je vlastně tady ta afternoon rush, že jo? Takže jde na to, ukáž, co tu teda budeš chtít, kámo? Hranolky, jasně, takže ty tam jedny máš. Další hranolky chceš, to by bylo. Pizzarito chceš zase, jo? Takže kámo, těsto, dobře. Raz, dva, tři, skvělý. On chce vlastně dvě pizzarita, takže ve finále je to úplně totálně jedno, čím začnu, ale začnu tím vlevo, chceš tam sejra na to, jasně, a chceš tam maso. OK, tak, takže takhle tady hodíme, rovnou si tady dám hezky těsto znova. Dobrý, tohoto prosím tě hodím sem a hodím ti to tamhle, tak, nacho cheese, OK, tak, je to tam skvělý a ještě not meat, to máme tady. A tady, skvělý, picoška, nahoru, a tady máš nějaký to tvoje burrito, nebo co to je, jak to vždycky schodí, ne, ty to potom ani nesníš, proč to tady teda ve finále dělám, dobrý, mám to hotový, tak jdeme dál, mám tady další dva zákazníky, co to tentokrát bude, ježiš má sodaríny, to je tady, jasně, potom chceš pizzu s nacho cheesem, takže se do toho rovnou pustíme, prosím tě, nacho cheese je toto. Tak, jenom to jo, no tak to je pěkně hnusný teda, ale když to tak chceš, tak já ti o toho nic říkat nebudu, jo? Potom chce kámo salát,
Na salát si chceš dát phaser sauce. Teď si nejsem jistý, jestli jsem tam dal phaser sauce, takže radši ti udělám ještě jeden salát znova, než si to fakt dělat úplně totálně od začátku. Tak, chceš na to sejra, jasně, a ještě chceš not meat. Tak, to by jsem měl, takže salátek ti tam můžu už dát. A ještě chceš, kámo, picošku, takže picošku ještě jednu. Tak, a dáme tam phaser sauce, ten je tady. Vždycky se trefit, to je úplně šílený. Masíčko a ještě na to chceš sejra. OK, to není problém, hele, tak to je celkem jednoduchý. A chceš jenom pizzu? Jo, jenom pizzu. Tak jo, další objednávka hotová. Ježišmar, to sežral, úplně to odhodila všechno. Šílený, tyjo. Máme to? Máme to, skvělý, paráda, ještě mám 95 sekund, teďko má jedu jak svin, takhle jsem nejel nikdy v životě. Dobře, jedny hranolky, tady máte, pane, pak potřebuješ pizzarito, takže zase těstíčko, takhle tady rozházíme, dobrý, dáme tam tomato, to je tady. Ještě je co? Ne, sejra, ok. Vždycky tam jako ta omáčka jenom jedna, no ale radši se koukám, ale nikdy nevíte, aby tam náhodou prostě nebylo něco ještě navíc. Tak, toto je teda pizzarito, takže já toto teda hodím sem. Hodíme to sem, počkej, tak skvělý, máme rolku. A teďko potřebujeme zase ještě jedno pizzarito, takže prosím tě, zase těsto. Tentokrát žádný salát, jo, tyjo, to je hrozný. Dáme tam nacho cheese, parádička, dáme tam ještě not meat. To je v podstatě jak sojový maso, že jo, to not meat. Nebo, jako, nevím, co jiného by to teda jako mělo být, že jo. Hele, hoď to tam. No tak, tak, burrito další hotový a teď koušujem pizzu zase. Takže pizza, dobrý, je super, že toto už je poslední objednávka, ještě mám půl minuty, ty krásou, jako bez agrace. Dneska jedu jako hovado. Takže masíčko, dej mi to maso, tak, maso, dáme tam sejra a dáme tam not meat. Tak, mám hotovo, poslední věc, to je pizza a je to vyřešený, skvělý. Takhle doufám, že se to čítce bude líbit. A je to poslední objednávka, že jo? Máme to! Afternoon rush complete, lidi, dali jsme to. Oh, já jsem tak spokojený. Takže, pojďme si samozřejmě tady cvaknout, jako vždycky. A podíváme se, co jsme teda dostali. Předpokládám, že tam bude čika. Ano, je tam čika. Takže dáme return to hub a jsem zvědavý, co teď? Hele, tamhle se mi nový odemknul nějaký nový ten dáreček. Takže jestli chcete, můžeme se teda, portnout tam na to místo a pojďme to tady teda samozřejmě otočit, když máte vždycky takový porod. Co to bude? Nová. To není nová. Nebo je nová? Jo, to bude Foxy. Aha. OK, a... To je všechno? Aha. Dobrý, já jsem myslel, že s tím ještě něco bude nový, ale no tak asi ne. Víceméně možná mým cílem bude právě získat všech těch 5 figurek, nebo pardon, 6 figurek. Jo, možná to bude mým cílem v této hře, abych je právě všechny získal a pak se třeba něco stane, třeba se z toho něco nového smontuje, že jo. Tak či tak, pojďme se lidi mům dátko mrknout teda na tu další minihru. Samozřejmě, je to koraprutý, já se to vykašlu, já fakt tím pádem nevím, jako jak to máme teda připravit, no bohužel to nepřipravíme, no skvělý, no. Takže co teď? Máme tady teda samozřejmě ještě Ticket Booth, karusel. To vůbec třeba nevím, jako co by mohlo být, ale pojďme se na to schválně podívat. Docela dost by mě to zajímalo. Enjoy a ride on a classic Fazbear Antique Carousel. May require technical support. Hele, to se trošku teda bojím, co to teda bude, ale... Hele, od čeho jsem tady? Musím prostě pomáhat, je to help wanted, jo, tak co jinýho? Nevím proč, ale zrovna tady v tom tutoriálu se mi to teda pěkně teda laguje, což nechápu jako proč, vidíte ty ruce, jak se to trhá, to je šílený. Nicméně, the carousel is broken, fix it. My musíme teda tam opravit právě nějakou tu atrakci. Pojďme se podívat, co tady máme dál. Fix all the broken fuses, then replace any broken switches and turn on the power. Jo, takže prostě máme teda opravit nějaký fusky. Máme tam potom to teda nějak vyměnit a máme to teda nějak nahodit, dobře. Repair the circuit board, don't forget to solder in new wires with the soldering gun. VTF, co to je za slovo? Hele, jediný čeho se bojím, aby tam samozřejmě na mě něco nevyskočilo, takže pojďme to zapnout, jenom doufám, že to nebude trhat jak hovado. OK, už jsme teda konečně tady, už se mi to teda načetlo. Počkej, co? That is the end of my instructions.
Počkej, já mám svítilnu, co se mi teda moc jako nelíbí, ne že ne. Protože tady budeme muset teda opravovat, jo. Ne. Jak to mám svítit? Bez legace, proč to nefunguje? Proč já to nemůžu? Okej, okay, tohle. A tohle. To je hotový. Já se začínám lidi obávat, že něco kolem mě jezdí. A hlavně, nebo že se tady na Dominickou objeví něco a já nevím, jako co teďko mám dělat, sakra, jo? Počkej, mám si zjít? To jsou ty switche? Takhle? Ne, tady je... Tady je ten, Moon, někde. Já se to vykašlu. OK, počkej, musíme to teda dát dohromady lidi, jo? Honem. Kurňa, ten Moon tady někde prostě bude, ale problém je to, že já... Ne. Mám to. Kámo, já nevím, kde je ten Moon podělanej. Dej tam tohle. Ne. Pryč. Tak. Žlutý, dal jsem to takhle správně. Jo, ne, počkej, já to musím opravit úplně kompletně. Počkej, jak to tam mám teda položit? Takhle. A teď to mám... Co s tím? Někde je. On je za mnou, já ho vidím, kurňa. Jak to mám pájit? WTF. Dobře, už tady na mě vyskočil Moon. Hej, já nevím, jak jsem to měl pájit, já neumím pájit lidi, já jsem nikdy snad nepájil, jako, možná jako malej a to je všechno. Dobře, tohoto jsem podělal, potřebuji ještě tuhle tu poslední vězdu dát dohromady a bude to fungovat, jo? Tak doufám, že teď se mi to teda podaří, hele. Jedna věc, druhá věc, skvělý. Takže ono ho to vždycky odežene, jo, když to udělám v podstatě správně, pokud to teda chápu dobře, takže hele, šup, sem, super a to bude někde dole. Mám to, počkej, ještě kousek, super, jo, je naštvaný, tohle, sem, jo, počkej, já to tady vidím, OK, takhle, žlutý, a ještě jednou žlutý, tak, počkej, mám to? Ne, kurňa, blbě, nějak to k tomu musím napájet, já nevím jako jak, ale to je ten největší problém. Takhle a takhle. Víte to lidi? Ono to nic nedělá. V tom je ten problém. Kdybych aspoň... No, tyhle, zase je tady. Kdybych aspoň to světlo mohl zapnout a posvítit si na něj, ale ono to nefunguje. V čem je problém? Pojďme to teda udělat ještě lidi teda na potřetí, aby se teda neřeklo. Zkusím to teda ještě naposledy. Bohužel teda ten Moon mi tady teda docela jako vytáčí, co mám teda s tím jako jinýho dělat. Takže tohleto do hajzlu, ano, tohle ještě do hajzlu. Tak, tohoto otoč, děkuju. Tohleto prosím tě taky otoč, děkuju. A jedna, otoč. A tohle, otoč. Skvělý, to by bylo celkem rychlý. Nemůžu to na to dát, nebo ne, nemůžu to na to dát takhle, jako, že bych to tam dal celkem jako rychle. Prosím tě, tohoto dej do hajzlu, tohoto tam dej, nebo tam to mám dělat po jednom? Ne. Vidíte sami, že ono to prostě nefunguje. To je ten největší problém, prostě ono, jo, tam je to teda ukázání, že to tam přímo na to mám teda nějak dát. Nebo to tam mám nejdřív upájet, ne. Co s tím je? Funguj, lidi, proč to nejde? No už je tady zase Moon. Bože, proč to je tak na prd? Lidi, já na tu momentální chvíli teda kašlu, protože nic jiného mi nezbývá. A prostě příště se podíváme asi na nějakou úplně totálně jinou minihru, dokud nepřijdu na to, jak to teda mám teda opravdu správně opravit, protože nevím. Nevím, v čem je prostě problém. Hlavní podle mě je, že jsem udělal konečně ten food prep právě s tou pizzou. Myslím si, že to je nejhlavnější. A příště se podíváme třeba na právě hele, first aid pick patch. Jo, na to se můžeme podívat příště. Takže pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a uvidíme se příště. Zatím, čus.